Nebo kočka. Kočka. Dobře, taky. A pak si dejte to námol tam nějaký. Ámol, já jsem myslel námol, no tak ne. Dobře, zkuste africký rytmy. No, dobrý. Rozespívaný jste, takže si myslím, že můžeme začít zpívat. Děcka, opět, kdo znáte, přidejte se, nebo potleskem, kdo nezná, tak potleskem pomůže Mirkovi, který vám zaspívá africkou písničku, která se v českém překladu jmenuje, je taková smutná, černá a jmenuje se Pec nám spadla, zpívá Mirek. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pekař není doma a mladý to neumí. Zavoláme koníka, ten má dobré nápady. Strčí štětku do komína a už je to hotový. Výborně, potlesk pro Mirka, ale vy jste tak fantastická porota, že já teď nevím, jak to mám udělat, protože já tady mám 2 ceny. Jedna je bomboniéra a druhá je samorost. Tak vás mám rozdělit, protože my to máme vlastně 9. Pojďte sem ke mně blíž trošku. Co vy byste si vybral, bomboniéru nebo ten samorost? Samorost? Samorost, to je krásné dřevo. A vy byste si vybral co? Asi ten samorost. Tak to je dobrý. To je dobrý, co s tím ale? No jsme přece na kouzelnickém vystoupení. Tak každý řeknete nějaké zaklínadlo, ceny se namnoží a oba dostanete bomboniéru i samorost. Že to je fajn. Jo, no. Takže nějaké zaklínadlo. S tím celabím. Ano. Kon výbírku. LCPLC? Nebo LCPLC do pekelce. Vidíte. A už máme ceny namnožené, takže každý dostáváte. Nahoře je bomboniéra a dole je samorost. Jste umělí, děkuji. A prosím, bouřlivý potlesk pro naše slavné zpěváky Roberta a Mirka. Prosím, můžete si sednout. Janí, nevíte,